vítám vás i z 80 a dneska bych vám chtěla ukázat jenom takový menší video, co jsem dostala včera k Mikuláši. Dneska už máme 6.12, včera byl 5. a byl Mikuláš. A chci vám ukázat, co dostal můj bratr a co jsem dostala já. Takže já jsem dostala ovečku Pretty. Hodně jí mám ráda, ovečku Pretty, a strašně jí mám ráda. Tu jsem i chtěla, je to šestka. A můj bratr dostal oslíka Luckyho, protože ovečka Pretty s oslíkem Luckym se mají rádi, takže se i milujou a dělají i zvenečku. Tak takhle. No, takže jsem je dostala. Doufám, že se vám toto video líbilo. Vím, že je to taky krátký, ale chtěla jsem na to prostě jenom ukázat. Jenom vám ukážu, v jakém provedení je oslík Lucky, a pak jak, v jakém to. Takže ocas. Tady takhle uši má a jak takhle má někdy i to ucho dole, tak to takhle může mít i ne. Ale to takhle to provedení je oslík Lucky. Teď si ukážeme ovečku Pretty. Jsem vám stopnula, takže ovečka Pretty, taky vypracovaná hezky. Ty oči se mi líbí. No, takže. A loučí se s váma, co? X-Mata 80, neboli ovečka Pretty a Litraxi Lepo, který je na notebooku, ale nechce mluvit, a Litraxi Lepo, neboli oslík Lucky. Takže, čau.